Ahoj, my vás vítáme tady s Kajkou u našeho povídání a říkali jsme si, že to téma, který vyvstalo tady do prostoru a který vlastně se drží už nějakou dobu nás a skrze něho se dějí furt další a další, můžeme to nazývat možná i procesy, tak je téma vztahu a nejenom vztahu jako všeobecně vztahu, ale potom třeba i víc zaměřeno na ženství, protože tady spolu sedíme dvě ženy, takže se to krásně spojuje, propojuje, kruh se uzavírá. A vnímám, že je to téma, který teďka přináší velmi, i skrze období, který právě teď se děje, kterým procházíme, i skrze Noc ohňů a otevření vlastně sexuality, plodnosti. A to samozřejmě nezůstává pouze u plodnosti, jako si představíme, že matka má v děloze miminko, ale ta plodnost vlastně může být úplně jakákoliv tvořivá síla. A teďka je to téma, který vlastně vnímáme, že může hodně přinést, být otevřeno a skrze to, že všichni tady kolektivně to vnímáme, tak tam může vlastně docházet k odevzdávání těch nevědomostí, které tam z naší strany můžou být, těch konceptů třeba. A zároveň uvědomování si nového, tím zase nastartování nových procesů a znovu zrození se všech těch bytostí, které to třeba budou poslouchat, anebo kterým se to děje i tak. Takže vás tady vítám. A ráda bych začala mluvit trošičku víc obšírně o těch vztazích a říct, jak to vnímám, nebo jak to vnímáme my. Budu mluvit za nás, za obě. A vztahy jako takový. Mám pocit, že vnímáme bohužel, anebo možná i bohu dík, velmi nevhodně, nebo nemůžu teďka najít žádný slovo, který by to dostatečně vyjádřilo a aby to zase nevypadalo, že je něco špatného a dobrýho. A vztah jako takovej pro mě vlastně je o tom, že ty lidi, kteří se potkávají, tak se vzájemně učí, vždycky se potká v jednom člověku učitel i žák. A máme to tak úplně všichni a proto není potřeba se opět zase nějakým způsobem nad někým povyšovat, protože učitel i žák je v každém z nás. A záleží na nás, do jaký pozice se vždycky chceme postavit v tom určitém vztahu a co si z něho chceme odníst a co zase naopak předat, ačkoliv to nemusíme vědět, že to právě předáváme. A ty vztahy celkově jsou i o tom, že ty lidi právě, ty naši učitelé i žáci, jsou našimi pomocníčky na té naší cestě. A myslím si, že tam vzniká taková domněnka, že pokud nám někdo ublíží, tak je to vlastně, tak my ho odsoudíme. A vlastně už tam přijde to ego a vzhledem k tomu, že my ho odsoudíme, tak ten vztah stále pokračuje, protože máme vůči němu nějaký emoce. A to, že se lidi nepotkávají fyzicky, neznamená, že vztah skončil, vztah dále pokračuje. A je potřeba to tam vlastně úplně pustit, protože do té doby, dokud to nepustíme, tak nám to bere spoustu energie, bere nám to životní energii a neustále se to vlastně točí v tom našem životě a opět potkáme učitele, který ještě bude o něco víc vlastně nám předávat to, co nám ten předtím třeba měl předat a co my jsme vlastně nepochopili, co jsme se z toho nevzali nebo neodevzdali. Takže ty potom intimnější vztahy, bližší, osobnější, můžou být o to víc vlastně pro nás vlastně ten náš život posouvající, nás samotný posouvající. Asi bych řekla klidně vejš, nebo víc dovnitř, ale dovnitř a vejš je vlastně úplně to stejný. A vnímám to i tak, že my vlastně do vztahu většinou jdeme s tím, že máme nějaké očekávání nevědomě, protože nejsme celiství a očekáváme, že ten druhý naplní nějaké ty potřeby, vlastně, které my sami máme a který očekáváme teda, že naplní on. A hodně se třeba skloňuje věta, že bez tebe jsem byla ničím a ono to zní hrozně jako krásně romanticky, jo. Ale je to mnohem horší, než to zní, protože ve chvíli, kdy my jdeme do vztahu s tím, že ten druhý je pro nás vším, tak on musí vlastně pro nás, jako ten učitel, hrát všechny ty role, které my sami jsme si nedali a potřebujeme je. Takže o to horší jsou potom, nebo dalo by se tím nazvat horší, ale beru to z pozice, jak my to hodnotíme jako lidi.
ale možná intenzivnější by bylo správnější slovo. O to intenzivnější potom může být třeba ten vztah, kdy ten druhý nám vlastně jenom projektuje ty naše vlastní iluze, kterými tam máme. A o to víc nás to samozřejmě bolí, o to víc tam vznikají různé věci, emoce, pocity v tom našem těle, který nejsme schopni ani uvolnit, protože ani nevíme jak a často si jich nevšímáme a stejně to zase opět schazujeme potom na toho druhého člověka. Takže uvědomit si, že v každém člověku je učitel i žák, že on je náš pomocníček a on schazuje naše iluze a já nemůžu od něho žádat nic, protože vztah je svoboda, vztah je láska a svoboda a láska jsou vlastně jedním. Akorát my je opět vnímáme z úplně jiné strany, než jsou. A my právě přicházíme do vztahu proto, abychom si vybrali, jakou část sebe sama chceme vyjádřit. A pokud jsme sami v sobě, pokud jsme našli to svoje nejvyšší já, pak můžeme vlastně si v těch vztazích vybírat, jakou část právě zrovna z toho našeho nejvyššího já, protože to je velká škála, chceme v tom vztahu vyjádřit. A o tom to je. O tom vlastně jsou vztahy, o tom, co já tam přinesu, co já tam potom teda vložím. A ne o tom, co já si vezmu a co můžu získat a co můžu od toho druhého očekávat a jak on se bude chovat a jakým způsobem by mě měl dávat najevo třeba tu lásku. A souvisí to samozřejmě potom i s těmi vztahy právě ženskými, kdy tam je to umocněno ještě vlastně tím celým kolektivním polem, které tam je dáno a myslím si, že i to je téma tohoto období, kdy i my ve svých životech velmi vnímáme, jak se ty vztahy mezi ženami teď propojují a mění nějakým způsobem podle toho, na co je ten člověk připraven, na jakého učitele je připraven a na jakého žáka je připraven. A že to naopak nikdy není vlastně stejně o té osobě, protože když najdete to svoje nejvyšší já, tak vnímáte i druhého člověka stejně tak. A nevidíte ho už potom jako siluetu, nevidíte ho jako jméno a tvar, ale vnímáte to, co je zatím a že za vámi přišel Bůh a vždycky vás učí Bůh. Takže vnímat jenom to vědění, to božské a s tou největší pokorou to přijímat a s tou největší pokorou to taky dávat. O tom si myslím a vnímám, že ty vztahy jsou a do té doby, dokud my sami se neprozřeme na nějakou úroveň, tak to samozřejmě nemůžeme sdílet s dalšími. A dokud my sami neprozřeme, tak nemůžeme vidět v těch druhých to stejné. Tím pádem vždycky stejně musíme začít sami u sebe. Takže ten prvotní vztah je vztah sám k sobě a skrze to kultivovat potom ty vztahy s ostatními a skrze sdílení. Děkuji za krásný úvod. Já to trošku teď převedu do hmoty, protože mě tam vyvstává právě to činění v hmotě, že se setkávám teď skrze ty procesy, které se všechny dějou v tom kolektivním poli a právě v té hmotě, v tom propojování, tak se teď několikrát setkala s vyřčením do prostoru, že vlastně dlouhou dobu tady nefungovaly dlouhodobě komunity, protože se vždycky na něčem jakoby rozpadly. A já jsem si na tom obrovsky silně uvědomila, je to, co teď sdílela Týnka, že ve chvíli, kdy my tam vstupujeme z pocitu dostatku, z pocitu té hojnosti, toho, že já vím, kdo jsem a vím vlastně, co já můžu vnést do toho, tak to vlastně nikdy nemůže být v uvozovkách špatně a nikdy se to nemůže jakože rozejít ve špatném nebo jako kdyby rozpadnout a ne teď, že bychom měli něco držet jako v tlaku a každý člověk v tom vztahu a my všichni jsme naprosto svobodní a je naprosto v pořádku od někud odejít, prostě cokoliv opustit ale právě ve chvíli, kdy já tvořím z pocitu dostatku, tak zároveň jsem svobodný v tom, že to můžu kdykoliv svobodně opustit. Ve chvíli, kdy já jdu tvořit cokoliv z pocitu nedostatku, tak se stávám jako kdyby závislým, i když si třeba teď říkám, že určitě nejsem závislým na těch druhých, tak potom vlastně tam mám nějaký určitý podmiňování vůči sama sobě a mám pocit, že jsem vlastně v tom vztahu nebo v té komunitě držena, protože bez někoho bych neměla ten dostatek, protože si to vlastně podmiňuju tím, že já tvořím z toho pocitu nedostatku. A tady tohle téma pocitu
nedostatku mě vede ještě k otevřenému srdci, protože žena a to ženství, o kterém se bavíme, tak žena je otevřená, přijímající a je to úplná přirozenost ženský esence. A ve chvíli, kdy nám někdo jakoby ublíží, jak říkala Týnka, tak když to necháme právě s tím otevřeným srdcem, tak to je v tom vlastně hodně důležitý. Jenže skrze to, co se nám dělo po generace v tom ženství, když to řeknu zjednodušeně, upalování čarodejnic. Právě v tomto období se to dělo a proto je to teď období tak strašně moc silný právě v tom ženství. Tak my jsme skrze ty, řekněme, ublížení, které nám byly způsobený, ty srdce zavírali se vlastně do sebe. A tady hodně moc vnímám, že ve chvíli, kdy ta energie, to naše skutečný já, ta naše autenticita je uzavírána do sebe a jsou na ní nasázeny ty masky, aby nebyla projevena, protože tam je nějaký podvědomý strach z toho se skutečně projevit v té svojí autenticitě. Může to tam být skrz ty věci, které se nám děly, tak my, jak to do sebe uzavíráme, tak ty naše fyzické těla vlastně jakoby trpí a potom nás to dává neustále do nějakého třeba toho pocitu nedostatku, utrpení, bolesti a tak. Přitom to vůbec nemusíme žít. To otevřené srdce vlastně je, samozřejmě, jak Kajka říká, totálně ženský téma. A je potřeba, aby žena to srdce udržovala otevřený, což samozřejmě se propojuje i s dalšími našimi centry. Že to nakonec není pouze o tom srdci, když ano, duchovní srdce a centrum nebo čakra srdeční jsou dvě rozdílné věci, ale souvisí to i společně. A ve chvíli, kdy má žena otevřené srdce a je napojená vlastně na ten tok toho přirozeného proudu, té energie, protože žena je voda a žena je zem a ona pluje přirozeně s proudem a ve chvíli, kdy právě nepluje přirozeně s proudem a jde sama proti sobě, tak se tam začnou projevovat různý buď vnitřní procesy, ale nebo i vnější, který se právě projevují třeba potom na tom fyzickém těle, jak říkala Kajka. A myslím, že je velmi potřeba si uvědomit. A to teď vnáším tady do prostoru, abychom si to všichni uvědomili a skutečně ve chvíli, kdy si tohle, co teď řeknu, uvědomíme úplně, tak spoustu věcí pochopíme. A to je, že fyzické tělo skutečně není odděleno od duchovní sféry. A nemůže to být nikdy odděleno a je potřeba neoddělovat vlastně to vnitřní od toho vnějšího. Protože já mám právě pocit, že vlastně to učení dnešní, jakým způsobem se to předává právě třeba dnes v onlineu, i když ten online je úžasný na určitý věci, ale může právě působit i tak, že nás může stahovat i právě skrze potom nějakou žárlivost a závist na jiné ženy, které vlastně ale kdybychom je poznali v realitě, tak jsou úplně jiné, poznáme tam tu zranitelnost jejich, a což vlastně můžeme vidět i přes třeba ty profily různé, už jenom skrze to, co tam ženy sdílí, jak sami sebe vlastně prezentují, jak se sdílí. A že nás to vede právě hodně do nějaké závisti a žárlivosti, ať už skrze vlastně to fyzické tělo, protože někdo buď vnímá jenom fyzické tělo a jeho vlastně krásu, a u sebe zase naopak vnímá, že třeba to jeho fyzické tělo není dostatečně dokonalé. A tohle to nás může velmi vztahovat i ve vztahu vnitřních k těm ženám. A někdo to má zase přesně úplně naopak, že už opustil v uvozovkách to fyzické tělo a zaměřuje se jenom vlastně na to vnitřní jako kdyby. A ani to vlastně není v rovnováze a je potřeba to zase dostat do té rovnováhy a uvědomit si, že všechno, co je z božích vlastně rukou. Všechno je stvořeno stejným zdrojem, všechno vyvěrá ze stejného zdroje. A proto je to všechno na jedné úrovni a skutečně není nic míň ani víc. A tělo není míň než vnitřní svět, pokud bychom ho takto chtěli nazývat. Není míň než prostor, i když se v něm pohybuje. A pravdou je, že v nás skutečně je obsažen celý vesmír a samozřejmě to slýcháme velmi často, si myslím, nebo čteme možná někde v nějakých knihách. Ale
tady právě vnímám to, že my se to úplně neuvědomujeme, protože vlastně už jsme i zapomněli pozorovat třeba hvězdy a zapomněli jsme se dívat na ty různý vlastně cykly i těch dní, protože my se zavíráme uvnitř doma a tam si svítíme, že jo, venku už je dávno tma. A my se vlastně zase úplně přelaďujeme jinam a tím úplně potlačujeme vlastně i tu naší intuici, která tam přirozeně je. Takže ono to vlastně všechno souvisí se vším a skutečně je to všechno propojeno. A abych teďka navázala vlastně i na to ženství, protože vnímám, že ženství je hodně i právě o tom těle a o tom projevení se skrze ty smysly. A je to velmi důležité, protože skrze projevení se autentické, skrze ty smysly se můžeme vlastně přemostit díky tomu tělu úžasnému, krásnému, se můžeme vlastně přemostit dovnitř, do toho vnitřního světa. A skrze ty naše vlastně procesy, které se tam dějou, pokud jsme ještě v pozorovateli, nebo pokud jsme se aspoň dostali do pozice pozorovatele, což už vnímám jako velmi důležitou část a vlastně úplně jednu z nejdůležitějších na cestě k tomu svýmu nejvyššímu já, vlastně k tomu odevzdávání těch nevědomostí, protože jedině tak je můžeme i odevzdávat vlastně, nebo skrze nějakou praxi, ale tohle už vlastně se může, nebo může to být bráno jako praxe. Tak můžeme vlastně tímto vlastně dojít do toho srdce, do toho otevřeného srdce a potom do intuice, do transcendentního světa. A tady vnímám velkou sílu a uvědomění pro všechny právě ženy, že se můžeme propojovat na mnoha úrovních a každá ta úroveň, skrze každý ten smysl může být velmi hluboká a vzpouštět v nás velké procesy, i když si myslíme, že spousta procesů už odpadla. A souvisí to vlastně potom i s tou závistí a žárlivostí sami na sebe, protože ta vzniká prvotně skrze vzhled, nebo tak to vnímám, že to velmi často vzniká skrze vzhled a úspěch. Já tady vnímám ještě skrze právě ten dostatek versus nedostatek. Online to za mě velmi umocňuje. Vede mě to k vyřčení akčního kroku určitýho, abyste co nejvíce vnímali sebe a to svoje okolí právě v tom offlineu. Protože v onlineu se často setkávám i s tím, že ženy sdílí, že okolo sebe v úvozovkách nemohou třeba najít stejně naladěné ženy. A tak to vůbec není. Protože ve chvíli, kdy máme otevřené srdce, tak úplně každý je vnímaný stejně, ač je úplně jiný a má v sobě každý tu svoji esenci, každý je na té svý cestě někde a vůbec teď to nehodnoťme zrovna kde. A pro všechny vlastně je to srdce otevřený a je jedno, jestli to je jedno setkání nebo z toho pak právě plyne to další. Vnímám obrovsky to, že i když k nám přichází někdo, kdo je v úvozovkách úplně jinak naladěný, tak právě jenom skrze to naše pole a otevřený srdce se přirozeně děje to, že ochutná tu medicínu té ženy, té otevírající, přijímající ženy a ať to může být i skrze pocity nějaký třeba žárlivosti nebo z toho, že já vnímám, že ta druhá žena má to, co já ne a vzbuzuje to ve mně jakýkoliv pocity, tak je tam ale pořád ta intuice, která mě vlastně vede do toho, tak já to chci taky okusit, já to chci vlastně ochutnat a to je vlastně to téma té žárlivosti, podle mě. Ty jsi o tom, Tinko, taky psala. Že to je to uvědomění si toho, že ten druhý má třeba to, co já ne, ale můžu v tom právě poznávat to, co já chci. Mm-hmm. Já si myslím, že žárlivost je takový další stupeň závisti, kdy vlastně my protože závist je, my ji bereme často jako negativní, ale já třeba vnímám mnohem víc negativní právě žárlivost, která ale vzniká skrze závist a žárlivost nikdy nevznikne bez závisti. A myslím, že to je právě o tom, že my nejsme vůbec v tom srdci, nejsme vůbec v té intuici, nejsme vůbec vědomím v těle. A skrze to vzniká to, že my se nevšimneme ani, že možná tam už vznikla nějaká jako závist vůči třeba té druhé ženě. A pak se to dostane právě až do té žárlivosti, která je skutečně toxická pro ty vztahy. A ve chvíli, kdy to ale uchytíme v té první fázi a ono, i když to uchytíme potom v té žárlivosti, tak se samozřejmě můžeme zpětně vrátit až k té závisti a pak to zase opět vyléčit. Ale zase se vracíme zpátky k tomu, že pokud já nejsem sama v sobě uvnitřněná, pokud nevím, kdo jsem, ať už to budeme brát z jakého pohledu chcete, ať už to budeme brát z pohledu, že já jsem vědomí, anebo já jsem Týnka,
tak v obou směrech musím vědět, kdo jsem, protože když to nevím a kde je moje místo, tak to znamená, že budu možná vůči někomu pociťovat závist, ale pak ji ani nerozluštím. Protože zavnímám závist a budu si říkat, je tohle to, co já skutečně chci a budu mít pocit, že možná to je to, co já opravdu chci a tak to udělám. A není to samozřejmě špatně a pak zjistím, že to vlastně nechci. I to je úžasné učení. Ale může to být vlastně mnohem jednodušší, protože když se dostaneme do sebe, tak se můžeme vlastně už z té prvotní závisti, která tam vznikne, tak se můžeme podívat. Je tohle to, co já chci a potřebuju to, je to vlastně to, kam mě to ukazuje, že já mám jít, že to je to moje. A skrze tu závist úžasnou, děkuji ti závist, že můžu vlastně využít svého vlastního potenciálu a jiného člověka, učitele, Boha, který mi ukázal vlastně tu moji vlastní cestu, kam já chci směřovat skrze pocit vlastně závisti. A my tím, že jsme ji pojmenovali závist a máme zatím nějaký příběh, tak už samozřejmě to je velmi zkreslený, ale bereme to prostě jenom jako pocit. Takže vznikne v nás nějaký pocit, možná pro nás hodně intenzivní a proto nepříjemný. A pak teda vznikne otázka, chci to vůbec? A pokud to chci, tak tam tudy se vydám a děkuji za to, že se to vlastně projevilo. A nebo je ta druhá strana té závisti a tam vnímám to, že my někomu něco závidíme, protože nevíme, kdo my jsme a tím pádem my nevíme vlastně, jaký je to naše místo. A skrze to máme pocit, že bychom chtěli všechno, jako to mají ostatní, protože tam vnímáme jakoby v uvozovkách tu jejich radost, ten jejich úspěch, to jejich štěstí a neuvědomujeme se ale, že ta naše radost a to naše štěstí tkví úplně v něčem jiném. Protože my se potřebujeme ukotvit v tom, co já teda chci, kde je to moje místo a jakým způsobem já tady chci tvořit, co je pro mě příjemné, protože pokud je člověk, který cestuje a dělá ho to radostným a šťastným, tak mu můžu závidět, že cestuje, ale ve chvíli, kdy začnu cestovat, tak zjistím, že vlastně vydržím někde týden a pak už jsem z toho úplně hotová a vlastně je to ještě horší, než to vlastně bylo, protože se ztrácím sama v sobě. A tady si myslím, že je právě dobrý rozlišit tu závist skrze to, že kde je moje místo, kde je Tinky místo a kdo jsem já skutečně. A skrze tohle se vlastně můžou, vlastně potom zase se to proplejtá, že, s těma vztahama mezi ženama, protože když tohle to vím a žiju to, tak pak můžou ty vztahy být čistý. A moc se mi líbilo, jak tady vlastně Kajka už na začátku řekla o té komunitě, že když přijdete do nějaké komunity nebo do jakýhokoliv vlastně vztahu s kýmkoliv a máte pocit, že tam v něm musíte setrvávat, což vlastně je koncept, který nám byl vlastně předávaný, že ten vztah musíme tvořit a přetrvávat a musíme se s těma lidma vídat jako delší dobu, když už jsme ten jako nějaký vztah započali a nemůžeme ho jako ukončit, nemůžeme z něho lehce volně odejít bez toho, aniž by nás někdo hodnotil, soudil, aby jsme se my sami vlastně hodnotili, soudili, protože jestli to dělá někdo jiný, nám může být jedno. A vlastně že je potřeba si tam vlastně uvědomit, že já jsem svobodná bytost a skrze to, že já nikoho sama nechci držet u sebe, protože vím, že bych tím potlačovala všechno a znásilňovala tu hmotu, tak potřebuju ale být i já sama volná v těch vztazích a pokud někoho třeba potkám jednou a pak ucítím, že už to takhle jako nevnímám, ale s tou vděčností vlastně a pokorou k tomu životu, že mě tam někoho seslal a mohli jsme se potkat, poučit se, naučit se, co jsme potřebovali, předat si, a jdeme dál, ale je to právě s tou úplnou láskou a potom se třeba zase shledáme a je to v té úplné volnosti bez vlastně nějakých jako pocitů viny, že jsme někoho opustili a on teďka bez nás jako nemůže jít vlastně dál. A já navážu na to, že potom se třeba shledáme, protože ve chvíli, kdy k tomuhle může docházet, tak pokud tam vlastně není to otevřené srdce, tak nám tam zase to ego říká, no ten už ti ublížil třeba, tak tam už se nemůžeš jakoby vracet a třeba ta intuice a to srdce říká úplně něco jiného a je hodně důležitý právě zase se dostávat do toho, co já vnímám jako to správný v sobě. Já bych ještě chtěla provázat k tématu toho fyzického těla, té závisti. A tady mě to vede ještě k tomu braní si věcí osobně, že tohle vnímám v tom poli těch vztahů taky jako velký téma, protože ve chvíli, kdy my vlastně si bereme něco osobně, tak vlastně odsuzujeme, jako kdyby sami sebe, protože ve chvíli, kdy my vnímáme, že někdo nám právě skrze slovo může ublížit a hodnotíme ho za to, tak ve chvíli, kdy někoho hodnotíme a myslí si, že nám dělá něco špatného, tak vzhledem k tomu, že všichni jsme jedním, tak zároveň hodnotíme i sami sebe a potom to zase držíme vlastně
si v tom těle, to hodnocení sami sebe, i když si myslíme, že hodnotíme ostatní, tak vždycky hodnotíme jenom sami sebe. A o tom Týnka mluvila už na začátku, že je hodně důležitý tohle uvolňovat a pouštět a odpouštět. A zase ve chvíli, kdy my sebe potlačujeme v nějakých těch projevech toho fyzického těla, že třeba potřebujeme dupat, křičet, úplně řvát, prostě být tou ženou, protože žena rozhodně není hodná holčička, která sedí v rohu na židli v kanclu, prostě se sukní pod kolenama a se silonkama, ale prostě žena je úplně právě ta svoboda, to totální rozproudění, ta divoká voda a úplně hojná a plodná matička zem. A tohle se propojuje v té ženě a ve chvíli, kdy se žena sebe potlačuje, tak se to propisuje jak do vnímání sebe sama, pocitů, projevů fyzického těla, ale je to všechno jedno, takže vždycky je to zevnitř ven, vždycky se nám v té 3D hmotě ukazuje jenom to, co je uvnitř, v tom, jak se my vlastně cítíme. Není vůbec žádným jako udivením, že ženy v dnešní době mají úzkosti, deprese, různý prostě diagnózy, které se týkají oblasti prostě dělohy, vaječníků, ať už jsou to rakoviny, PCOS, endometrióza a tak dále. A že ženy se cítí prostě vyčerpané, protože ten tok té životní energie v té společnosti, která prostě vznikla skrze to patriarchální nastavení, tak my si skutečně nemusíme, ale pokud chceme se cítit skutečně svobodně a ne o tom jenom nějak snít a myslet si, že zase nějaký čin z tlaku nás do té svobody dovede, protože když žena pociťuje tlak, tak už je to zase něco, co není úplně přirozený ty její energii a vždycky se to zase někde projevuje. Takže to úplný uvolnění, to úplný odhození, svoboda a znovu zrození toho celého ženství, tak já vnímám, že se právě dostáváme do té doby, kdy se to obrovsky intenzivně a silně děje a tady je to už jenom o tom dovolit si odhodit všechno a teď nemusím hodnotit takový to, co je moje a co není a musím to hledat a rozpoznávat, to vůbec ne, ale právě ve chvíli, kdy já jsem pozorovatel a jen si uvědomuju to, jak se cítím v různých situacích, vztazích, co ve mně, co spouští, vyvolává a jaký mám vůbec jako pocity toho, kde já jsem teď a jsem tady šťastná, tak nejít za věcí, hmotou, takhle si to namaluju, ale jít za pocitem toho, jak se chci cítit a ten pocit je pocit úplný svobody, proudu, energie a jenom totálního blaha a hojnosti. A toto je pocit, který přirozeně můžeme zažívat, je to tady úplně pro všechny a to dovolit si, že je to pro mě možný a že já to můžu žít, je hodně vlastně důležitý krok, úplně ten prvotní. Mě k tomuhle tématu napadlo hnedka několik věcí, já vůbec nevím, který mám začít, ale právě si říkám, že by bylo možná fajn to tady popsat i z té úrovně, kterou my třeba úplně nevidíme, nebo jistě ji většina z nás nevidí. A je to tak vlastně úplně správně a není potřeba zase tady rozvíjet nějaké jako schopnosti různý, kam vnímám, že nás vlastně i ten svět vlastně vede, i ten často online nás tam vede, protože je tady spousta lidí, kteří se vydávají za to, že dělají to a to a vidí aury a já nevím co všechno a samozřejmě tací lidé tady jsou, ale je jich samozřejmě velmi málo, myslím si, že jich není za stolik, protože prostě ten zrak máme nějakým způsobem, nebo ty smysly celkově máme nějakým způsobem uspůsobený přesně správně a není to špatně tak, jak to máme. Nemusíme to rozvíjet žádným způsobem, protože by nás to pak zase mohlo vtáhnout okamžitě do toho ega, protože ego je vlastně velmi fikaný a ono přesně ví, kudy jít. A samozřejmě takový ty nějaký různý kličky ega pozná úplně každý, ale ono to není jenom o tom, protože ono umí skutečně jít různými škvírkami a projevit se jako kdyby v té největší lásce a stejně nás zase, teď mě napadá hodně sprostý slovo, jakým způsobem to můžu vyjádřit, že nás prostě, řeknu to, vojebe. Takže
A právě skrze to pak se tam krmí zase, že jo, ta naše entita, kterou tam vytváříme si sami, ta emoční, a že jo, žena je velmi emocionální. Takže pokud, jak Kajka říkala, to udržujeme v těle, vlastně to nepropouštíme, tak se to samozřejmě jednak projevuje na tom těle v podobě těch různých jako nemocí, ještě když nejsme vůbec ukotvený. A druhak prostě se to projevuje i všude okolo a s tím souvisí právě to, jak se říká, že žena tvoří domov, tak je to skutečně velká, velká pravda. A je to i právě proto, že když si právě představíme ty věci, které teda nejsou vidět, jak jsem tady o tom začala mluvit, tak každý vztah, vlastně, který my máme s každým jedním člověkem, tvoří mezi námi takovou energetickou entitu, která tam je a která se mění každou jednu vteřinu. Stejně tak, jako neexistuje čas, tak každou jednu vteřinu se právě mění tahle entita v tom věčném okamžiku bytí, v tom věčném oceánu toho bytí. A my se každou právě chvíli můžeme rozhodnout, jakým způsobem do toho vztahu přispějeme, jakým způsobem chceme projevit vlastně to svoje vlastní já, v jaký čistotě a jestli to chceme projevovat skrze ego, protože to ovlivňuje vlastně tu entitu, která mezi námi je a která je napojená na nás, na třeba tady teďka obě. A pokud já tam vyšlu nějakou energii, třeba naštvání, tak ten druhý to okamžitě pocítí. A proto je to vnímatelný i v rodinném systému. Protože ve chvíli, kdy já vyšlu do společné entity, kterou všichni společně tvoříme, nějakou svoji vlastní vnitřní emoci, tak to automaticky musí ovlivnit všechny ostatní. A pokud je to potom vztah právě, a vlastně tam může dojít ke konfliktu, protože vytvářím už já svůj vlastní vnitřní konflikt, protože nepřijímám to, co je, a tím vytvářím konflikt mezi sama sebou a tím i mezi ostatními a pak musí prostě dřív nebo později vlastně dojít do toho konfliktu. A pokud je to mezi ženami a ty ženy už vlastně jsou nějakým způsobem v nějaký jako určitý úrovni toho poznání, tak tam vlastně funguje ta telepatie a je to o mnoho víc cítitelný. Takže vlastně i když nejsme společně, tak ta entita tam prostě je. A čím blíž jsme vlastně sami k sobě, čím blíž se k sobě přibližujeme, tak ta entita samozřejmě zesiluje a mnohem víc vnímáme a napojujeme se na toho druhého člověka a tím víc jako my přispíváme do té entity společný, kterou spolu tvoříme a u který my sami si vybíráme, co do ní vlastně budeme vkládat, jakým způsobem budeme tuhle entitu opečovávat. A v tom je velká síla i mezi ženami, protože ve chvíli, kdy se spojí i pak potom třeba kruh mezi ženami, kdy vlastně už tam vlastně je ta nějaká úroveň toho prozření, tak už je to velmi silný. A celá tahle energie a každá ta myšlenka naše, všechno, co se tam děje, tak pokud vlastně jsme uvnitřněné, tak to vlastně cítíme, proto některý lidi můžou vlastně v uvozovkách číst myšlenky. A není to o tom, že to jako kdyby slyšej, ale o tom, že to nacítěj skrze to jemnohmotný pole, skrze tu entitu, která se tam děje a skrze kterou se to stejně všechno přenáší. Takže co má v sobě jedna, má v sobě najednou druhá a tohle to se prostě děje a přenáší se to, je to stejně jako s těma polínkama, že prostě pokud jedno polínko skutečně hoří a přidáme tam to, který jenom malilinko hřeje, tak se rozhoří a prostě bude hořet, i když bude dál, protože už tam je ten plamen. A funguje to takhle prostě mezi těma ženama a proto i Kajka, jak říká, nebo vnímám, že to je nějaký Kajky teďka v tuto chvíli, v tomto životě možná a uvidíme, jak dlouho to tak bude. Vlastně to propojování, tak i o to vlastně jde, protože se tam dějou všechny tyhle procesy, a kterými nevidíme a kterými si říkáme, jo, dobrý, je to prostě fajn, protože to vidíme fyzickýma očima a díváme se na to jako na hmotu, jméno, tvar, ale vůbec nevnímáme to, co je právě zatím a tu sílu, která se děje a která vlastně teprve ovlivňuje celý to dění, celý té vlastně společnosti a samotný matičky země, protože makrokosmos, mikrokosmos. Mě to zase vede k té komunitě, protože ve chvíli, kdy my si uvědomíme to, co říkala Týnka, že každý přispíváme do toho pola a ono se to celý zesiluje, tak tady si můžeme uvědomit, jak spolupráce je vlastně obrovsky silná a je to ta hodnota kultivující, nebo ona spolupráce je hojností, stejně tak radost je hojností a my v tom světě a v téhle společnosti jsme si udělali nějaký koncept, byl nám tam vložen a my jsme mu uvěřili, že hojnost jsou peníze a to, kolik toho máme v té
hmotě za ty peníze, ale právě toto, co se tvoří skrze to pole, skutečná hojnost a taková hybná síla, která je mnohodimenzionálně úplně jinde, než jsou právě ty peníze. Taky skrze to silný pole právě vnímám, že je tam jakoby velký dosah toho, téhletý síly, řekněme, lásky, radosti, který ovlivňuje celý to kolektivní pole vědomí a i vlastně uzdravuje tu společnost a tu matičku zem, a proto jsou třeba v pralese tradičně žijící kultury, který mají tak silný to vlastní napojení, že oni vlastně se skutečně starají o to, aby ta matička zem jakoby v uvozovkách vydržela skrze to, co dělá západní moderní člověk s ní, a moc dobře si uvědomujou, jsou to vlastně strážci země, si říkají. A takhle silný to může být a každý tady máme tu svoji jedinečnou esenci a tu můžeme vkládat do toho prostoru, a když se ukotvíme v tom, kým jsme, tak zjistíme, že ta naše esence je tak jedinečná, že se nemusíme už vlastně nikdy s nikým a s ničím srovnávat, protože vedle braní si věcí osobně je vlastně to srovnávání se, který potom třeba vede zase k té závisti. Mm-hmm. Já to vnímám vlastně i na těch kruzích těch žen, který se potkávají. A zrovna je to teďka hodně živý, protože včera jsme byli s Kajkou na intuitivním tanci u Ádry. A skrze tyhle setkání, skrze vlastně projevy toho těla a ty smysly, se to všechno děje o mnoho rychleji a velmi hluboce. A zároveň, když se navnímáme každý na když teda jsme uvnitřnění v sobě a můžeme se teda skrze to potom, protože musíme mít vlastní poznání, abychom mohli poznávat ostatní, jinak to nejde. Proto vzniká i spousta konfliktů mezi lidmi, protože my nemáme vlastní poznání a nemůžeme tím pádem nikdy být otevření tím srdcem vlastně vůči někomu dalšímu, protože prostě nemůžeme, nejde to, není to možný. Dokud sami nemáme poznání, nemůžeme poznat nikoho dalšího. A tady právě v těch kruhu těch žen já si vždycky úplně všímám toho, jak každá ta žena je naprosto jiná. Úplně mě to uchvacuje, jakože si říkám, že to je úplně neuvěřitelný. Pokaždý si řeknu, že to je úplně neuvěřitelný. A že každá ta žena tam vlastně přináší ten různý archetyp té ženy a kolik jich, Pane Bože, je, to je jako neuvěřitelný. Kolik těch archetypů vlastně toho ženství může být a jak může být rozvětvený a že každý z nás má podle mě, tak to vnímám teda zatím já v tuto chvíli, je fakt, že je máme v sobě všechny, ale jenom některý jsou v nás velmi aktivní a kterými potřebujeme vlastně sami v sobě podporovat. Vždycky v určitou třeba dobu toho našeho života. A pokud je vlastně nepodporujeme, protože nám to přijde trapný, nebo prostě jsou tam vnitřní procesy skrze to, že tam mě to vyvolává nějaké emoce, to si nemůžu dovolit, protože slušný chování a podobně, který nás vlastně drží úplně zpátky, a pokud já nikomu neubližuju tím, tak nedělám nic špatného a nemusím se škatulkovat do nějakého slušného chování. A potom vlastně ve chvíli, kdy já se dovolím projevit ten svůj nějaký v uvozovkách archetyp nebo tu svoji esenci vlastně, která tam je a která není jako kdyby jenom jedna, když to tak řeknu, protože těch různých jako typů, kdy já se chci projevit právě někdy víc jemně, někdy víc pečovatelsky, záleží v jakém vztahu zase jsem, někdy víc jako právě divoce, někdy potřebuji víc křičet, někdy tančit, někdy potřebuji větší projevy toho těla, někdy se potřebuji úplně uvnitřnit a nejlíp se úplně nehejbat, nemyslet nic a skutečně jenom být. A tohle je podle mě právě velmi důležitý zase si najít každý sám za sebe to, co já teď potřebuji, co je pro mě důležitý a v čem já se chci teďka projevovat. Protože zase to souvisí, ten můj vztah sama se sebou, potom ale souvisí i ve vztahu vlastně k dalším lidem. A mně na tomhle přijde úplně úžasný i to, že vy se zevnějšku jako kdyby neměníte, ale naprosto vše se stejně změní. Lidi, vaše rodiče třeba, vás uvidějí pořád stejnými, obzvlášť rodiče, nás uvidějí pořád stejnými, protože nás znají celý ten jako v uvozovkách život, ale já třeba vnímám, že já jsem v tomhle životě už hodněkrát umřela
a hodněkrát jsem se znovu zrodila a mám pocit, že jsem v tomhle jednom životě už prožila tolik životů, že to, co už jsem prožila, ani nemůžu považovat za někoho, kým jsem byla, protože už to pro mě vlastně nemá hodnotu. A i vnímám, že vlastně když se mě jako někdo zeptá na nějaký různý věci, které se jako staly a dřív bych si je pamatovala velmi dlouho, tak ani nemám vlastně chuť třeba se o tom bavit, protože mám pocit, že už vlastně to je úplně jedno a že se k tomu přeci už vůbec nemusím vyjadřovat, protože jako už to není a nepotřebuju to zase živit tou svojí pozorností a je to o tom, že už to skutečně jako vnitřně cítím, že to jako vůbec nepotřebuju a nechci, protože prostě mi to nedává smysl, protože už to jako kdyby neexistuje, protože to umřelo spolu s tím, kým jsem byla předtím. A teď jsem úplně někdo jiný, tak proč bych to musela řešit, když vlastně už taková nejsem a tam už jsem umřela a nebudu si tahat prostě do nynějšího života, životy minulý v uvozovkách. A myslím si, že když si řekneme životy minulý a spoustu lidí to zajímá, tak si jako uvědomujeme, že mohly být jenom mimo jiné fyzické tělo a vůbec se neuvědomujeme, že už v tomhle fyzickém těle jsme mohli zažít spoustu a mnoho životů, který vlastně pak můžou souviset i s tím, s jakými lidmi se vlastně potkáváme a který nám přijdou do cesty, protože některý lidi by nám třeba v tomhle životě vůbec do cesty nepřišli, ale tím, že my se rozhodneme v uvozovkách umřít, tak najednou ty lidi můžou přijít, protože teďka je ten správný čas a přišel impuls. Když změníme tu svoji, řekněme, vibraci, tak k nám prostě přirozeně chodí ty podobně vibrující, protože se to přitahuje a ve chvíli, kdy my se měníme, tak vždycky přirozeně podle mě odpadají ty nějaký určitý vztahy, což je zase v tom poli žen i vnímáno i jakože velmi nešťastně a třeba i z pocitu viny, že někdo byl mojí kamarádkou nějakou dobu a teďkon už to tam jakoby prostě necítím, ale nemyslím si o tom člověku nic špatného, prostě to vůbec nehodnotím, jenom já už jsem, řekněme, někdo jiný a pocit viny vůči sobě nebo vůči právě svýmu okolí, tak že je to zase o tom, že já za někoho přebírám odpovědnost, dávám si na svoje bedra odpovědnost za pocity, emoce, to, jak se bude cítit někdo jiný. A ve chvíli, kdy my si uvědomíme právě jak vstupujeme do těch vztahů, každý sám za sebe a všichni jsme si těmi pomocníčky a učitelem a žákem v jednom, tak naprosto přirozeně z toho vyplývá, že já každému nechávám tu jeho sílu a nepřebírám odpovědnost za to, co se komu děje. A to neznamená, že tam jako žena nemůžu být přirozeně podporující, ale zároveň je tam soucit a ne lítost v tom ženství, nebo v těch projevech toho fyzického těla. Ty si říkala, nebo Týnka říkala prostě o tom, že někdy potřebuje tančit, křičet a tak dále, tak přesně tohle je nám ženám úplně přirozený. Brečet, řvát, prostě dělat všechny možný projevy skrze to fyzické tělo. A to, jak bylo naše ženství utlačovaný, protože jsme byli moc hlasitý, moc divoký, moc prostě rychlý, expandující a tak to bylo právě potlačovaný. Měli jsme moc léčitelských schopností, které nešly uchopit tou mužskou myslí, protože ten muž je úplně někdo jiný než žena a ač máme podobný těla. Tak má úplně jinou vlastně tu esenci a přirozenost, podstata té mužské energie je naopak hmota a mysl a žena je prostě intuice a ta divoká řeka. A ve chvíli, kdy to právě bylo moc, tak to ženství začalo být potlačováno a právě skrze to, že ty ženy se nevzdávali, prostě budu žít sebe nebo umřu, tak přirozeně docházelo k tomu, že skutečně šli pro tu jakoby smrt, upalování čarodejnic a tak dále. A je to úplně proto, řekněme, přirozený nebo v pohodě, že ten strach podvědomý máme, protože to v tom kolektivním poli a ještě v tomhle období je, protože já vnímám, že okolo sebe mám spousta žen, který tak vnímají
že bych chtěl být vidět, chci být viděna, chci už, aby bylo viděno to, co si myslím, to, co říkám, to, co žiju a zároveň mám tam ten obrovský strach z odsouzení. A ten strach z odsouzení je propsaný úplně v té každé buňce do morku kostí. A ve chvíli ale, kdy my máme strach, tak je to naprosto v pořádku, protože skrze čin my můžeme projít tím strachem a odhodit všechno, co vlastně tam nepatří a potom se zase skrze to fyzické tělo dost pravděpodobně budeme čistit a budeme mít různý procesy, které nás můžou taky házet víc do té mysli, že nás něco bolí, že máme prostě horečku, že máme nějaký čistící procesy a tak, ale každý průchod, nebo každá ta změna, každý to znovu zrození, to umření ve chvíli, kdy my procházíme tím strachem, tak se vlastně úplně měníme, úplně se znovu zrozujeme, nebo nějakou právě změnou, tak se to naše fyzické tělo čistí a ty projevy jsou různý a je to tak úplně v pořádku, je to prostě součást, je to proces. Mě to vlastně skrze tohle sdílení úplně vede k odevzdání se, že jak velmi důležitý je, abychom se odevzdávali, abychom se vzdali vlastně do toho přirozeného toku toho života, což vlastně souvisí právě třeba i s tím chci být vidět, nebo chci ne úplně jako být vidět skrze ego, tím nemyslím jako být vidět skrze to, aby si někdo řekl, že jsem dobrá, protože to je zase jenom braní si věcí osobně. Protože není to jenom o tom, že já si neberu věci osobně skrze to, že mě někdo řekne, že jsem kráva, ale je to i z té druhé strany, pokud mi někdo řekne, že jsem jako začne mě chválit vlastně a předávat mi tu svoji vlastně radost skrze to, že třeba skrze mě jako učitele mohl někam dojít nebo si něco uvědomit, tak ani tohle to se vlastně nemáme brát osobně. O tom to je. Nebrat si osobně ani jednu z těch dvou polarit, ale zůstávat uprostřed. A jak miluju tu větu, že nechat Bohovi, co je božího, nech Bohoj, co je božího a on tě odmění tou svojí radostí. Nejprv najdi království boží a všechno ostatní ti bude přidáno. Takže i to je vlastně o tom, ale začala jsem se bavit o tom odevzdání a o tom je vlastně taky ta síla té ženy, kdy my vlastně i skrze to odevzdání můžeme potom vést i ty muže do té důvěry a do toho vlastně jednak srdce, ale druhak prostě do toho čistého bytí, vlastně do toho duchovního srdce. A pro ně je to velmi těžký pro muže, protože, jak Kajka říkala, prostě je to mysl a hmota. A u těch mužů je to skutečně o dost těžší, i když si to jako žena možná nedokážeme úplně tak dobře představit. Protože prostě dokud něco nezažijeme, neprožijeme to, tak zkrátka je pro nás velmi náročný si to představit, ačkoliv jsme to mohli kdykoliv v minulosti třeba prožít a proto tam nějaká ta vzpomínka, to vědění tam je. Vždycky tam každý to vědění je tady v nás nahráno úplně všechno, takže my vědění a informace máme, potřebujeme moudrost. A tou moudrostí může být právě i to odevzdání se do všeho, co jest. A pokud já cítím strach a potřebuju se projevit, potřebuji být projevená jako žena, abych se nepotlačila, tak se projevím, ale i s tím strachem, ale odevzdám se právě do toho projevu i do toho strachu, s tím, že děje se a prochází a ať se děje cokoliv, protože ono vás to nezabije a nepodkopne vám to nohy. Prostě se jenom odevzdáte a to je celý a díky tomu, že se odevzdáme, ať už to je s čímkoliv, vlastně můžeme si to spojit i třeba s ledovou vodou, jo? Když lezeme do ledové vody, tak tam potřebujete značnou míru odevzdání se pro to, abyste tam vlezli. Protože to samozřejmě pro člověka není většinou úplně nic příjemného, pokud není nějakým způsobem trénovaný. Já tím neříkám, abyste lezli jako do studené vody a byli jste tam, abyste se nespůsobili nějaký stresový ty, ale vlastně je to velmi dobrý přirovnání jako skrze hmotu. Ale my se takhle potřebujeme vlastně dostávat do toho odevzdání se i skrze vnitřní svět a skrze ty naše koncepty, které tam jsou a ty koncepty vlastně spouštějí ty emoce, protože koncept je myšlenka a myšlenka spustí emoci. Emoce bez myšlenky nemůže být. Takže vždycky je to závislo vlastně na nějaké myšlence a ta myšlenka je právě většinou proudí vlastně z toho strachu, z té emoce toho strachu anebo dalších, kdy strach se rozvětvuje na další jako různé emoce, které jsou nám přirozený a ty se zase rozvětvují na ty, které nám nejsou přirozený, že jako jsme tady třeba říkali závist a závist se potom, když je potlačená, projevuje jako žárlivost a podobně. Takže skutečně
mít vědomí v těle, být bdělý k tomu, co se děje v nás a okolo nás. Ta bdělost je něco, co můžeme vlastně neustále kultivovat nebo neustále v ní se prostě v ní být. Zdokonalovat? Ano, prostě se do ní úplně jako uvolňovat, bych řekla, možná, protože je to něco, co je, pokud ještě teďka nevnímáte, jak moc důležitý to je, tak říkám, že to je možná úplně nejdůležitější, co můžete dělat pro to, abyste se dostali k tomu svýmu vlastnímu já, protože jinak to nejde, než přes vlastně tu bdělost k tomu, co se děje ve mně a okolo mě. Mm-hmm. V tom případě si teď dala boží point do činu a dala by si doslov, co je to být bdělým pozorovatelem, protože já vnímám to, že si někdo myslí, že je pozorovatel, ale vlastně nechá se strhnout v té emoci, v tom strachu právě tou myslí do té mysli a ne do toho bdělýho pozorovatele vlastně a kde to v sobě jako rozpoznávat, protože vnímám, že i skrze tvoje slova jsem to já v sobě rozpoznávala před několika třeba měsícema. Mm-hmm. Být bdělým pozorovatelem je něco, co já neustále opakuju a furt jako tam vnímám to, že ty lidi to neberou vůbec vážně a připadá jim to jako něco prostě další nějaká přeblblá technika, ono to tak vůbec není, je to jedna z nejdůležitějších věcí a vlastně bez toho to ani nejde. A pokud můžu, a jakože můžu, takže to říkám, prostě to dělejte. Pokud se chcete nějakým způsobem dojít k nějakému prozření nebo se v tom nějakým způsobem posouvat, tak tohle je určitě první věc, kterou bych dělala, protože to je takový ten první stupínek z těch 3, kdy jsme první v pozorovateli a pozorovatel je ten, co jenom pozoruje, ten, co se jenom dívá a nedělá nic. Pozorovatel nikdy nic nedělá. A právě si myslím, že ve chvíli právě, kdy tam třeba přijde ten strach, tak my skrze to, že jsme tím pozorovatelem a jenom se vlastně díváme, co se v tom těle odehrává, protože ono se to právě projevuje skrze fyzické tělo, skrze náš vnitřní svět toho fyzického těla, skrze pocity, emoce, které se samozřejmě projevují skrze intenzivní nějaký cítění vlastně v tom našem jako těle a může to být vlastně úplně kdekoliv na těle, může to být i brnění, ale vnímám, že nejčastěji se to spouští právě v oblasti buď toho ženství, té pánve, anebo v té 3. čakře, v manipůře, protože ta je vlastně ovlivněná těma emocema a je toho úplně plná a proto se to spouští tam, takže v oblasti jako kdyby břicha. A je to tam hodně zasekaný a pak vlastně nemůže dojít k otevřenému srdci, protože pokud máme tam úplně plno, je vlastně septik je úplně plný, tak přetejká a tím otravuje tělo. Takže první, co my musíme udělat je, přijde emoce, my se zastavíme, podíváme se do toho těla, kde se děje a jenom to prostě pozorujeme a skutečně neanalyzujeme, neprodýcháváme, neděláme s tím vlastně vůbec nic, protože bychom se tím dostávali do odporu toho, že já se toho chci zbavit, protože je to nepříjemný. Ale já právě potřebuju být skutečně jenom pozorovatelem a uvědomit si, co teda znamená pro mě pozorovatel, kdo je pozorovatel v tom třeba fyzickém životě. Když bych někoho pozorovala, tak co bych dělala? No nedělala bych nic, jenom bych pozorovala. A to stejně vlastně my děláme i v tom těle. A můžeme se dívat, jak ta emoce třeba vnitřním zrakem, jenom jak vypadá třeba, nebo jakým způsobem se pohybuje, jestli se někam pohybuje, jestli se zvětšuje, zmenšuje, prostě je to jedno. Vlastně je úplně jedno, co se s ní děje, jenom ji pozorujeme a tím ji vlastně dáváme do vědomí a transmutujeme ji v to vědomí samotný. A to je velmi důležitý krok. A vnímám ho jako takový první nebo jeden z prvních kroků, kdy my se vlastně měníme vnitřně a měníme i ten svůj vnitřní svět a skrze to měníme potom i ten pohled na ty vztahy celkově, protože nám už nikdo nemusí potom tak masivním způsobem vlastně vytvářet toho učitele a tím nám ukazovat na ty naše nějaký různý iluze, který tam vlastně sami o sobě máme, protože nám nikdo jiný nemůže projektovat nic, jenom to, co my sami v sobě, jakou iluzi sami o sobě máme, jakou představu, jakou tu nejkrásnější představu sami o sobě máme a to se nám projevuje vlastně v tom životě. Takže pozorovatel je za mě první krok
A je to první část té cesty k tomu prozření, když mám zdokonalenýho pozorovatele, tedy převedenýho do úplně toho, že prostě mi to přijde už úplně normální, není to právě technika, ale děje se to normálně, my potřebujeme mít vědomí v těle, to je celý. A proto do pozorovatele, protože když by vám někdo řekl, že pokud máte emoce, ať se dostanete do přítomnosti, tak ho pošlete pravděpodobně do prdele, protože to prostě nedáte. A pro lidi je těžký být v přítomnosti, i když je úplně v klidu na tož, když se dějou emoce. A proto pozorovatel, protože vás dostává do přítomného okamžiku, tedy do bytí. Mimo mysl. A kdy vlastně vy nehodnotíte, co se děje, jenom to necháváte vlastně projít. Protože je to ve vás a je vám to přirozený a potřebuje to teďka jenom čistě projít přes tělo. A není potřeba tam vlastně vytvářet žádný reakce na to. Na ty nějaký různý emoce, které tam jsou nebo které v nás jako někdo spustí. A jak už jsem říkala, je to prostě první krok. Tím druhým krokem pak může být, když už máme dobře zdokonalýho vlastně toho pozorovatele, dostat se do role toho, že já jsem tím pozorovatelem skutečně. Stotožnit se s ním úplně a vlastně pak dojít do toho, kým jsem skutečně já, protože my můžeme dojít do toho, kdo jsem já, skrze nějaký pocit, ale pak zjistíme, že to není to nejvyšší já, který tam je. A to jde jenom skrze to, že vlastně odevzdáváme nevědomosti a můžeme odevzdávat skrze vlastně pozici pozorovatele. A pak je ještě poslední stupínek a to je ten vlastně, že splyneme v jedno a přijde mystická smrt. Já se vrátím k těm emocím, protože ve chvíli, kdy řekneš být pozorovatel, když máš emoce, tak by mě v mysli dřív napadlo, tak já mám teda tu emoci pozorovat, ale co teda, protože ve chvíli, kdy já se třeba vstekám, dupu, kopu všude, tak kdo je vlastně ten pozorovatel? A tady bych chtěla doplnit to, ať necháme všechno, nechce děje skrze fyzické tělo a nepotlačujeme právě to, co nás intuice nebo instinkt jakoby vlastně vede dělat, že i v tom můžeme být ten pozorovatel, že ve chvíli, nebo prostě to je ten pozorovatel, že ve chvíli, kdy já se svým fyzickým tělem potřebuji třeba vydávat ty zvuky, dupat, kopat, protože třeba nějaký vztek, protože ta emoce vzteku, tak právě pozorovatel nehodnotí to, jestli to, že tady do ničeho kopu, nebo jestli jsem s něčím třískla, rozbila to, jestli to je dobře nebo špatně, ale vlastně já tímto dávám tu emoci z těla ven a u někoho se to děje třeba i skrze jako sprostý slova, skrze křik a tak, takže tady bych chtěla jenom říct, že sprostý slova můžou být právě projevením té emoce a není to vůbec špatně a i ve chvíli, kdy my třeba Dave ze svojí mužské energie v projevu emoce a naštvanosti řekne nějaký sprostý slovo, mířený jako kdyby vůči mně, tak dřív bych vlastně si to brala právě totálně osobně a dneska si uvědomuju, že to je projev té emoce a jsem jenom pozorovatel vlastně i té celé situace a to mě zase vrací na začátek i do těch vztahů, protože je naprosto v pohodě, že i tohle se v těch vztazích může dít, protože ono se to tam děje a ve chvíli, kdy my jsme tím dělým pozorovatelem a zároveň víme, kdo jsme já, tak jsme si vědomi toho, že se nás to vlastně netýká a můžeme jenom zase pozorovat, jestli to v nás něco spouští. Mm-hmm. To je vlastně zase jenom o tom učiteli vlastně, že on je tak jako vytrvalý a skvělý učitel a nebojí se vlastně právě do nás kopnout mnohem víc, protože ten, kdo nejsilnější vztahy jsou ty, který nám nejvíc ubližují a který se nás snaží nejvíc ublížit, protože to jsou právě ty intimní vztahy, ty osobní vztahy a je to právě proto, že ten člověk je natolik silný, že si dovolí vlastně udělat i to, i když by mohl vlastně o nás přijít a mohl by přijít vlastně o tu svoji vlastní, o to, pro co on si jako kdyby přišel do toho vztahu, protože většina těch vztahů je navázaná právě z nevědomosti, takže nemusíme se hrát na to, že většina vztahů je navázaná z vědomosti, protože je to přesně naopak a všichni jsme si přišli do toho vztahu pro něco, máme tam ty očekávání, proto pak můžou vznikat i ty konflikty. A ten, kdo nám právě nejvíc ubližuje, je ten nejsilnější člověk, který nám projevuje největší lásku. A to si myslím, že my si často neuvědomujeme. A skrze ty sprostý slova samozřejmě je to něco, co my máme pocit, že bychom měli ovládat. A zase jenom hodnotíme vlastně, co je lepší a co je horší. Jestli je lepší tahle závislost, anebo horší tahle závislost, jestli sedíme celý den na telefonu, anebo prostě celý den kouříme v křesle a čumíme do blba.
Je to prostě furt, co jsou všechno závislosti a to se týká samozřejmě i úplně těch vztahů. My furt jenom máme potřebu někoho nebo něco hodnotit, bez toho, aniž bychom se vlastně obraceli do toho vlastního pozorovatele, do sebe. A jak Kajka říkala, já jsem pozorovatel jako všeho, já nejsem rozhodčí, já jsem pozorovatel a to je velký rozdíl mezi rozhodčím a pozorovatelem. A pozorovatel prostě pozoruje to, jak se Týnka projevuje. A to, že prostě potřebuje křičet a kopat, tak prostě potřebuje křičet a kopat a tak to dělá, i když někdo říká, že je blázen. A to, že mi někdo říká, že jsem blázen, je vlastně úplně v pořádku, protože to ve mně může zase probudit ještě mnohem hlubší vlastně ty emoce a vůbec v tomhle tom jako zase, že jo, vůbec v tomhle tom období, který se prostě teďka děje a který je úplně umocněno vlastně tím kolektivním upalováním těch žen, těch čarodejnic. A ve chvíli, kdy ještě se mnohem víc jako dostáváme do toho v uvozovkách prozření, do té vlastní síly, tak o to jako intenzivnější a větší to vlastně je. A já vnímám, jak se to teďka všechno pouští a my ženy máme prostě tak úžasný dar i vlastně té menstruace, toho cyklu, že my to můžeme pouštět i skrze to. A skutečně můžeme si uvědomit, co všechno za ten předešlý měsíc nám s tou menstruací odchází. A že my se s každou tou jako kdyby menstruací znovu rodíme, stejně jako ta luna. Ona se neustále rodí a ten proces se tam děje, ale my jsme úplně stejný, že jo. Zase prostě ten vesmír je v nás a je potřeba si to uvědomovat, protože je to úplně, ale úplně pravda. A nemůže být odděleno nic vnějšího od vnitřního, prostě všechno je to jeden celek. A je to neuvěřitelně jako silný. A potom v tom poli vlastně těch žen a těch vztahů celkově a těch ještě osobnějších vztahů je to prostě obrovský. A mám pocit, že se to jako neustále prohlubuje a člověk si říká, kam se to jako až může dostat. A možná jednou splyneme i tělama v jedno tělo. je to hodně zajímavý a člověk ani neví, kam se vlastně může dostat a když si říká, že už je konec, tak najednou zjistí, že to není konec, jenom naše hlava si to nedokáže vůbec jako představit, že je ještě něco dál. Osvoboď svou mysl a pak už je všechno možné. O tom je vlastně celý Matrix. Možná bych ještě na závěr řekla to, co mi přišlo. Matička Zem je ženská energie ve chvíli, kdy my se s ní propojujeme a ve chvíli, kdy my jsme i pozorovatel, kdy si stoupneme do lesa a jenom pozorujeme, tak můžeme vidět tu obrovskou sílu, kterou my máme skutečně v sobě. Můžeme vidět, že když někdo někde chvíli neopečovává dům, tak za chvíli je prostě celý porostlej mechem a zarostlej a Matička Zem neřeší, jestli tady někdo stavěl a kopal do ní a bla, bla, bla. Ale jenom to přijímá a s otevřeným srdcem, ale zároveň vnitřní silou jenom je. A tato síla jenom je a skrze nás může být právě projevena, ale bez toho tlaku na výkon. My jsme si převzali skrze ten svět v té mužské energii, tak jsme si ten tlak na výkon hodně převzali na svoje bedra a máme pocit, že něčeho dosáhneme jenom pouze tehdy, když budeme trpět, budeme na sebe tlačit, budeme se v uvozovkách úkolovat a ono jít do činu a jenom činit skrze sebe, skrze to, kam mě to vede, skrze intuici versus činit skrze tlak a nějaký jako kdyby plán skrze tu mysl je velký rozdíl a proto vnímám, že hodně důležité je vnímat tu Matičku Zem, tu její sílu a uvědomovat si, že toto je úplně stejná síla, která je i ve mně, ač se projevuje jakoby trochu jiným způsobem, protože prostě neporostu mechem, ale jsem to stejně tak já a když si tady tohle budu uvědomovat a jenom bděle pozorovat ten svůj život, ty situace, dění, vztahy, to čím já proplouvám a co proplouvá okolo mě, tak se můžu jenom zase ukotvovat skrze to uvědomění si toho, co já se do toho života jako přitahuju. To je, jak Tinko říkáš, že prostor o nás pečuje, že prostor nám dává ty informace, ty znamení toho, že se to celý děje, že si můžeme že můžeme důvěřovat. Mm-hmm. Já bych ještě úplně na závěr jenom právě řekla, že tím naším vlastně úplně pro všechny, tím naším vlastně možná cílem, ale nechci to úplně nazývat cílem, jen teď nemůžu najít vhodnější slovo, je vlastně prohlubovat tu lásku k té existenci samotný a milovat tu existenci a vkládat se do její náruče. A skrze
to vkládání se do náruče té existence, toho života samotného, je všechno vedeno právě tím prostorem, tím bytím, tou existencí samotnou, tím životem. Protože my jsme tady celou dobu v náručí té své matky, té matky země a potom toho stvořitele, toho, čím jsme všichni a od čeho nejsme odděleni, a proto není potřeba to hledat. Protože my to nepotřebujeme hledat, my to máme celou dobu, je potřeba jenom odevzdávat ty nevědomosti a skrze to se znovu objevit nebo znovu vytvořit. A o tom to je, že to není o učení se, protože my se nepotřebujeme nic učit, my už všechno máme, my jsme tím celým, my máme všechny vědomosti světa a všechny informace, jenom si to prostě neuvědomujeme a to je celý a to skrze ty naše závoje, ty nevědomosti a potřebujeme je jenom odevzdávat. A pak se mnohem víc a víc prozíráme a proto je i fajn vlastně vytvářet ty vztahy a vytvářet si i ty vztahy, které jsou právě mezi třeba, kdybychom to mohli tak nazvat, učitelem a žákem, ačkoliv všichni jsme prostě přátelé a nejsme učitelé a žáci, ale všichni jsme prostě přátelé, jsme si rovni, tak ale v určité chvíli to tak může být nazýváno a to je právě velmi důležitý. A protože na té naší cestě je to nejdůležitější a vlastně není nic důležitějšího, to, že jestli si chcete koupit nový auto nebo zaplatit si nějakého učitele, tak je rozhodně lepší zaplatit si učitele, protože se dostanete do království božího a zároveň vnímat, komu já vlastně dávám tu svoji energii, třeba skrze ty finance. Protože tím vlastně se vkládám do náruče někoho, kdo mě může naučit pouze to, kam on sám se prozřel. Nikdo vás nemůže naučit nic víc, než kam on sám se prozřel. Není to možný. A proto vlastně si vybírat, jakým směrem já se vydám, kam já chci vložit ty peníze nebo cokoliv, tu energii vlastně svojí a jaká je ta moje cesta, jakým směrem směřuje a kudy já se chci vydat a kam se chci uvolnit a jak já se chci v tom životě cítit, kdo chci být. A to je o tom právě milovat ten život, milovat tu existenci a důvěřovat, že ve chvíli, kdy se dostanu do království božího, tak všechno ostatní mi bude přidáno. A je to zase jenom, se zpětně vracíme zase k tomu srdci, protože důvěra není o ničem jiném než o srdci. A je potřeba ho udržovat otevřený a svítit, protože ono skutečně svítí. A zase jsou lidi, kteří to vidí a pak jsou lidi, kteří to nevidí, je to v pořádku obojí. A nemusíme to zase hodnotit egem. Ale skutečnost je taková, že čím víc svítíme, tím víc se to děje, tím víc se propojujeme. Všechno je connected. A přijde mi to úplně neuvěřitelně úžasný, když se to z těch slov přesune do těch věmů. Když cítíme srdce, tak můžeme jít za těma věmama a srdce je intuice, takže cesta srdce nás vždycky povede správně a pak tam nemusíme mít právě ten tlak do těch činů, protože každý ten čin vychází z toho já jsem v teď. Krásný. Tím bych to úplně ukončila, to je úplně úžasný závěr. Mějte se krásně, ahoj. Tak jo, papa.